Pardubický kraj se stane vzorem pro další kraje v republice. Ve spolupráci se svojí správou a údržbou silnic si totiž nechal vypracovat studii, která měla odpovědět na základní otázku, jestli je možné vybírat mýtné pro vozidla nad 3,5 tuny také na silnicích nižších tříd. Odpověď zněla ano a novou metodiku podpořil i ministr dopravy Gustáv Slamečka. My vlastně jsme aj testovali tu nějaké jiné povrchy komunikaci, takže Pardubický kraj je poměrně aktivní. A jeho aktivita by mohla přinést už během 3 let i první finanční prostředky do krajské pokladny. Podle názoru správců silnic jsou to především tahače, které jim ničí silnice. Vybrané mýtné měřené zřejmě satelitním systémem by se pak použilo na opravy komunikací. Idea je taká, že bychom chtěli, aby výnosy z mýta zostaly z práce komunikace. Pardubický kraj nechce, aby se platilo mýto všude, ale jen v místech, kterými si řidiči kamionů zkracují běžné trasy. Pardubický kraj nebude usilovat o zpoplatnění všech silnic, ale na základě téhle studie budeme uvažovat o zpoplatnění některých vybraných. My máme zhruba 3130 km komunikací a ty vybrané úseky jsou v rozsahu 260 km. Ukázalo se nakonec, že pro to zpoplatnění v podstatě má smysl uvažovat pouze o komunikaci k druhé třídy, čili ta třetí třída tam zařazena nebyla. Opatření by se mělo týkat například této silnice z Pardubic do Dašic, po které projede denně tisícovka nákladních aut. Tady vidíte, jak vypadají její krajnice. Přitom před 7 lety dostala nový povrch. Nově by se na nákladech renovace těchto silnic měli podílet právě ti, kteří za její zničení hlavně mohou.